V dnešním videu se pokusím definitivně uniknout z backrooms, ale pak se stane něco, co mě strašně vyděsí. Tohle jsou backrooms. Nekonečná dimenze, ve které nedává nic smysl a prostor se nekonečně opakuje. Je to tady plné nebezpečných bytostí, které mě budou pronásledovat a nakonec se mě pokusí ulovit. V minulém videu jsem se tady ztratil a teď se pokusím dostat ven. Pokud jste první video z tohohle challenge neviděli, velmi silně doporučuji se na něj podívat teď, abyste věděli, kde vůbec jsme. Každopádně se pustíme rovnou do toho. No dobrý, dámy pánové, tak já jsem momentálně na nejhorším místě, co jsem v životě viděl. Já nevím pro začátek, proč se vystavuju takovýmuhle utrpení v těch Minecraftových videích. Co to je? Co to je za zvuk? O ty vole! O ty vole! Ty mě nech! Ty sráči, nech mě, prosím, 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 nech mě, ty sračko! Dobrý, ta věc mě nechala. O, ta věc mě nechala! Okej. Holy shit, okej, máme problém, máme velký problém. Oh shit. Co budu dělat? Co budu dělat? Já jsem tady teprve tak 3 minuty v tom Minecraftu a už tohle se vidí. Dobrý, no. Takže moje baterka se právě vybila. Jsou tam dva? Co jsem to právě viděl? Dobrý. Já budu čekat. Dobrý, ta věc se umoudřila a utekla pryč. Ještěže takto. Ale já tam nepůjdu stejně, protože tam je ještě jedna. Oh, můj bože, já jsem tak vysranej z tohohle. Dobrý, no, tak já prostě budu hledat exit. A když ho najdu, tak budu oslavovat nejvíc, co jsem v životě oslavoval. Protože tenhle level, proč jsou ty dveře otevřený, pro boha? Tenhle level je nejhorší backrooms level, co snad může existovat. Jestli ten příští bude ještě horší, tak nevím, co budu dělat. Opravdu ne. Jak může něco být horší než tohle, pro boha? Ale ono tedy dlouho z kopce, co si budem. Všechny ty minulý levely byly úplně v pohodě a tenhle je úplně v hajzlu. Já nevím, co jsem udělal, abych si tohle zasloužil, opravdu ne. Mohl jsem udělat Minecraftové video. To je. Mohl jsem udělat pohodlné Minecraftové video, ve kterém se vydám někde stavět baráček na hezkou rozkvetlou louku. A místo toho jsem tady. Nevím proč to, já nevím proč já si to dělám. Každopádně, exit musí být někde poblíž. Protože co si budem, už jsem prošel opravdu mnoho místností. A zatím jsem na nic, co exit aspoň vzdáleně připomíná, nenarazil. Ačkoliv by tady někde blízko měl být. Také mám jistý pocit, že se pohybuju v kruzích. Protože to tady furt vypadá úplně stejně. To je jaký problém je, samozřejmě to. Že je to tady opravdu plný příšer. Už jsme potkali toho hlavního predátora, co se tady pohybuje. To je velké štěstí, že se rozhodl odejít, aniž by na mě zautočil. Protože myslím, že bychom byli okamžitě mrtví. To je pokrok. Já můžu vypnout normálně svítilnu. Můžete mi vysvětlit, kde to jsem. Jo, já nevím, co se stalo. Nevím. Nerozumím vůbec ničemu. Proč jsem najednou v obrovském bazénu? Tohle není úplně bazén, tohle je spíš nějaký kanál. No, tak či tak mám radost, že už nejsem v tmě. Nechtěl bych se tam úplně vrátit. Mě nech. Jo, dobrý, no. Takže z nějakého důvodu jsem ani nemusel najít exit a už jsem na dalším levelu. Tohle je level 8, co se pamatuju. Že ten minulý by měl být 7. Takže jako aspoň, že tak. Jinými slovy, ještě by nám měly zbývat tak 3-4 levely, než se dostaneme ven. No, jedna velká výhoda tohohle místa, o tom fakt nepochybuju, je to, že tady nemůžou úplně být příšery. Já teda minimálně si nedovedu představit, jak by se tady spawnla ta věc, co nás před chvilku zabila. Protože, co se pamatuju, tak úplně neumí plavat. Nebo jako umí plavat, docela rychle, ale neumí se potápět. Tam ten minulej level. Nerad to říkám, ale opravdu se mi to nelíbilo. Tam ten minulý level, ve kterým jsme před chvilkou ještě byli. To byla nejhorší věc, co jsem v backroomech zatím viděl. Už jsem tady viděl mnoho.
ale tohle ještě ne. Jsem rád, že už tam nejsem, takhle to řeknu. Logická otázka je, jak najdu tady exit. Taky nevím, jak ten exit tady bude vypadat. Protože většinou ten exit není úplně ve vodě. Obrovský štěstí je to, že tady nejsou žádný příčery. Kdyby se tady objevila nějaká obrovská ryba, nebo něco na ten způsob, co by mě prostě okamžitě sežralo zaživa, tak bych asi neměl radost. No takže tak si myslím, že Cave Dwellera, nebo co to je věc, je asi tady úplně nepotkám. Co to tady je? Proč je tady vír? What the hell? What the hell? Tohle není dobrý. Tohle, počkat, moment, já, tohle možná bude exit. Neříkej mi, že tohle je exit, okej, ale tohle vypadá jak exit. Prosím, že to je exit, já prostě dropnu dolů, jestli mě to zabije, tak jako elko, ale o to mi neříkej. Dobrý no, 8. level. proč je všude taková tma? Ach jo. Jo, pokud jste to mimochodem nepoznali, což pravděpodobně jste to poznali hned od začátku, můj hlas úplně není v dobrém stavu. Já vím, že možná tohle video nebude tak dobrý jako většina mých ostatních videí, protože co si bude, můj úžasný hlas momentálně je docela zničen. Nevím, nějak to nefíluju úplně, z nějakého důvodu, co to je. O, ty mě nech! Prosím, nech mě. Z nějakého důvodu zním, jako kdybych právě zmutoval, jakožto dospělý člověk. Nevím, proč by se něco takového stalo, ale doufám, že to tak není. To mě nech. Mě prosím nech. Prosím nech mě. Takže otázka je, jestli tady se spawnujou taky ty příčery, na který jsem zvyklý. Viděl jsem už jednu. Naštěstí to je ta nejméně nebezpečná z těch, který se tady můžou objevovat. Každopádně doufám, že ta červená blbost, co nás zabila v té tmavé úrovni, že tady už není. Co vůbec tohle? Můžu to rozrekit? To je. Proč je tady cement? Některé věci fakt nepochopím. Některé věci opravdu nikdy nemám šance pochopit. Ohohoho. Oh, co to je? Jo, já už si tě pamatuju. Jseš nasranej? O, on je nasranej, okej. Okay. Jsou tady někde dveře, že bych se schoval? Jo, hele, pojď sem ty sráči. Že se neumíš teleportovat jako tvůj soudruh černý. Pojď sem. Zemřeš! Kolik hápek ta věc má? Dobrý, tak mě nechal. No, já bych se rád docela najedl něčeho. Tyho, dobrý den! Na tebe si budu dávat pozor. Ani se ke mně nepřibližuj. Došla mi baterka. Jde po mně ta věc, nebo ne? Jo, jde, co? Tady je vás docela dost, ne? Jo, tady vás je hodně, no. To je pěkný, no. Wow, ho. Dobrý den. Ty seš pryč? Mě nech. Oni jsou dva? Jo, já jdu radši prostě pryč. Já jdu pryč. Já na to fakt nemám náladu na tohle. Taky dobrá otázka by byla, co tenhle level vůbec má být, jestli tohle je prostě nějaký barák. Tohle právě něco spadlo ze stropu. Teď jsem něco slyšel. Holy shit, okay, to jsou pavouci! Jděte pryč, nechte mě být, prosím, Minecrafte, prosím. Smiluj se, já ani nemám jídlo. Vlastně já mám tuhle vodu, co? Tohle mě vyhýluje. Já mám ještě další tu vodu. Neříkej mi to. Já se celou dobu můžu vyhýlovat a já o tom nevím. Ty mě nech. Já se tady bojím. Já jak jsem dlouho nehrál Minecraft s těmahle modema. Motýlek. Tak já se bez prdel bojím i motýlku zasranej. Můžete mě prosím pustit ven z tohohle pekla nekonečného. Víte co, já prostě budu ničit tyhle bloky. Protože v tom je jídlo. Když mám velký štěstí, tak v tom je jídlo. Momentálně v tom jsou jenom sticky z nějakého důvodu. Nevím proč úplně mi to hází jenom sticky, ale... jídlo! Co to je? Co to tady vidím? Exit? To je jako fakt? Hej, proč mi přijde, že tyhle levely jsou o tolik rychlejší než ty předtím?
Já jsem doslova tak za 20 minut prošel třema levlama. To není úplně normální, ne? Tak, já jdu do toho exitu. Doufám, že příští level bude hezčí než tenhle. Doufám, že nebude tma zase. Ona je zase tma? Ona je zase tma? Co to pro boha je za uchylárnu tohle? Kde to jsem? Já budu brečet. Kam mě to Minecraft hodil zase? Tohle vypadá jako nekonečný bazén. Což jako... Dobrý no. Proč je tady taková tma? Já nevidím nic. Já nevidím doslova nic. Hej, já fakt nevidím nic. Okej, tady už je docela světlo. Nevím proč úplně. Něco tady je s tebou. Co je tady s tebou, Minecrafte, prosím. Řekni mi to. Já tady nic nevidím, díky bohu, zatím. Žádnou příšerku jsem tady nenašel. Tak tenhle level mě znepokojuje skoro tolik, jako ta místnost, kde není žádný světlo. Jo, já mám podezření. Že tenhle level je jedna velká sviňárna. Vidíte tady tuhle díru? Co vypadá jako výřivka? Já mám podezření, že třeba jedna z tisíce těch děr bude na dně mít portál do další dimenze. Jestli to bude takhle udělaný a já budu muset manuálně se dívat na dno každý tý díry, abych našel exit, tak nebudu mít radost. Opravdu, co je tamto, tamhle světlo? Wow, tady to vypadá hned jinak. Tady to vypadá ještě hůř. Jo, zajímavá věc, velmi zajímavá. Velmi, velmi zajímavá. Vidíte tady tohle světlo? Tak když já jdu pod něj, tak je ještě větší tma, než když jsem normálně ve tmě. To je geniální vynález. No. Tohle je nepříjemný. Ale zase na druhou stranu. Částečně se mi to fakt líbí. Takže jako otázka dobrá. Je to, jestli tady se můžou objevovat příšery nebo ne. Jestli, a tím příšery nemyslím to, co v Minecraftu je normálně. Ale to, co nás před já nevím kolika minutama zabilo. Ty vole, tady jsou pěkný ty odrazy toho světla v té vodě. Wow, to je krásný. Je to tady opravdu hezký. Je to hezký takovým tím způsobem, který mě fakt... Co to je? Přestaň. Je to hezký takovým tím způsobem, co mě opravdu děsí. Tady upřímně, tahle ta tmavá část je dost špatná, tady na světle je to docela v pohodě. Já se podívat, co jsou tyhle schody, protože tohle vypadá, jak že by to mohl být exit normálně. To je tobogán. Jestli tohle bude tobogán, tak fakt nevím, co budu. Tak to mi jdi do prdele. Co to je? Proč tady je taková tma? No, dobrý no. Tak po důkladném zvážení jsem uvážil, že já tady asi nechci být úplně. Tak tohle, ale tady kdybych se objevil v reálu, fakt bych panikařil jak svině. Tohle je opravdu noční můra, jako být v nekonečném bazénu. Jako částečně mám bazény fakt hodně rád, jo, ale tohle se mi fakt nelíbí. Tady to vypadá jinak. Tady to vypadá nějak jako... Jinak. Dobrý no, já mám jistou docela silnou obavu. A to, že mě ten Minecraft bude nutit jít tam na to druhý patro. Protože tady mi přijde, že fakt nic není. Tady v těchto těch jako v tom prvním patře. Tamhle fakt nechci jít, opravdu ne. Dobrý no, tak já si zatím sednu do bazénku, abych vymyslel plán, protože tohle se mi fakt nelíbí. Já nevím, co budu dělat, opravdu ne. Mohl bych jít tam nahoru, na to druhý patro. Dobrý no, tak já musím jít nahoru, bohužel. Bohužel odcházíme z hezkýho osvětleného bazénku tady do tohle pekla bazénovýho. No, dobrý no, já nevidím nic. Nevidím fakt vůbec nic. Tady není vidět nic prostě. A ono to bliká totiž, počkat. Ha, teď vidím. Okej, teď. Ho? Co seš? Okej, tak tohle je hodně děsivý. Já nevím, co ta věc je. Halo? Oh shit. Dobrý no. Dobrý. Já mám radost. Já ani nevím, jak jinak už reagovat na tyto věci. Kde je ten exit, pro boha?
Tyhle světla doslova způsobují, že já nevidím nic. Tady není vidět vůbec nic. A zase tohle. OK. OK. Já hlavně nevím, kam se poděla ta divná černá věc, co mě tam pronásledovala. Doufám, že už ji nikdy neuvidím. Máme tady jeden docela velký problém, který nám dost možná kompletně znemožní to, abychom se pohli z místa. Já nevím, na který části tohohle levelu mám ten exit hledat. On může buď být tady, někde prostě schovaný mezi těma dveřma, nebo může být tamhle v té červený části. Jsem zničil světlo právě. Může být tamhle nahoře v té červený části, což teda si myslím, že tak to nakonec bude, anebo může být pod vodou. A já nemám tušení, na kterým z těch tří míst to je. Co to je? Jako nerad to říkám, ale už jsem tady hodně dlouho. Já bych řekl, že jsem strávil tak 20 minut na tomhle levelu už, což je opravdu velmi mnoho na to, jak dlouho by mi to mělo. Já furt slyším zvuky. Takže já mám jisté podezření, že to prostě nehledám správně. Za to se fakt omlouvám, že můj hlas v tomhle videu bude znít úplně debilně. Co to je zase za zvuk? Proč tady jezdí auto někde v dáli? To zní, jak kdyby tady byla prostě postavená dálnice. Já prostě jdu do té temné zóny zase. Já nevím, co jiného mám dělat. Já ani nevím, jestli mám jednu možnost. Bych aspoň něco viděl. Já ani nemusím vidět dobře, mně stačí, když uvidím něco. Já nemusím vidět všechno, co tady je. Jedna velká výhoda. Opravdu hodně velká výhoda, že žádný příšery tu nejsou. Což znamená, že já to udělám tak jednoduše, že já prostě budu chodit kolem poslepu. A jednou na ten exit prostě narazím. Co je tohle? Tohle jsem ještě neviděl. Kdybych něco mohl vidět aspoň. Tady jsou schody. Takovýhle. To jsem ještě nikdy neviděl. Tohle by mohl být exit. O, je to exit. Holy sh. Neříkej mi, že meeting je tady. Tak počkat, já ještě nejdu pryč. Dobrý den, pánové, dobrý den. Kdybych vás aspoň mohl vidět, co? To by bylo pěkný. Jo no, oni stojí pod tou červenou lampou, takže já je úplně neuvidím, ale rád vidím, že jsou i tady. Nevím teda, co tady děláte, pánové, za biznis. Já se omlouvám, já bohužel tu exitu, mějte se hezky. Dobrý no, takže co bude teď level 9? Je tady světlo? Je tady světlo! Hell yeah! To je o to tak lepší než to minulý. Někdo tady zase troubí na trumpetu. To je pěkný. Mám špatné zprávy, jo. Mám bohužel špatné zprávy. Spawnujou se tady příšery. Teď jsem někde slyšel za rohem Man from the Fog, jak se spawnul. Což je docela zlý. Protože proti němu se bojovat nedá. Nemluvím o tom, že ten červený limited edition cave dweller, ten se tady spawnuje taky. Ta černá věc s těma svítícíma očima tu taky žije. Já nevím, co mám dělat. Fakt ne. Aspoň, že tady je tak hezký měkký koberec, no to je. Nevím, kde tady mám hledat exit. Jsou tady aspoň fontánky pěkný, to je pěkný. Tohle je pohodlný level. Tohle je... Ty byť do prdele, už jsem se bál, že je to něco daleko horší, jo? Ty mě nech. Tenhle level je v pohodě. Minimálně se mi ze začátku zdá. Viděl jsem daleko horší levely. Dále, ty mi jdi do prdele, ty jsi tady taky? No, dobrý, no. bože, zachraň nás. OK. Tebe jsem tu ještě neviděl. Tím nemyslím na tomhle levelu, ale celkově v backrooms. Nevěděl jsem, že se tady můžeš spawnout. Abych se přiznal, tak nemám radost, že tě tady vidím. Co se ale já pamatuju, tak pokud se mu nepodívám do očí, tak on na mě zautočí. No, dobrý, tak zmizel. Ještě, že... Ta věc tady zase. Ta věc se hýbe. Oh shit. Ta věc je za mnou. Motýlek. Holy shit! Někde, ty sračko, ty svině! Pojď sem, já tě zmlátím! Oh,
co to je? Obdivuješ, ty obdivuješ portrét, no to je pěkné. To je hezký, že tak kulturovaní biznismeni tady s náma žijou v těch backroomech. Dobrý no, tak ten červený Cave Dweller mě před chvilkou zabil. Já mám taky ten problém, že já jsem si prostě vyřval hlas. Oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, oh shit, okay, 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 okay. OK. OK. Dobrý. Ta věc mě nechala. Co to pro boha bylo? Co to pro boha bylo? No tak je tady ta věc, že já už se blížím na konec těch backrooms, pokud jsem to dobře pochopil. Protože tohle je 10. level. Těch levelů je tady, co se pamatuju, 11. Jinými slovy nám zbývá ještě což jenom ty. Jinými slovy nám zbývá ještě jeden level. A potom bych se měl nějakým způsobem dostat ven. Jo, ty vole, už jsem se lekl. Holy shit, to je exit. Let's go. Tohle je zajímavý exit. No dobrý, no. Tohle je ten level. Kde to proboha jsem? Co to proboha je tohle? No. Dobrý no. Co si o tomhle místě myslím? Můžu tohle zničit? Můžu to zničit. A padne mi z toho Birchlog, hell yeah. Ještě že to mám. To je počítač s Windows XP. What the hell? What the hell? Kde to jsem? Dobrý no, tak tohle se mi fakt nechce líbit teda. Co to pro boha bylo? Proč se to celý kolem mě smrsklo v té místnosti? Viděli jste to? Já doslova, když jsem byl na tom minulém levelu, tak prostě najednou zhasly světla a teď jsem tady. To je pěkné, to je velmi pěkné. Proč jsem tu? Takže možná, já nevím, jestli já jsem se dostal ven z těch backroomek, nebo co to má znamenat. Tak je docela, jedna věc, co mě znepokojuje docela značně. A co když tohle je jenom další úroveň těch backroomek? Já ještě ani nevím, jestli jsem unikl nebo ne. No a každopádně nevím, co budu dělat. To je jako, nevím, co tady teď udělat. Oh shit! OK, ta věc je tady. Ta věc je tady. Tak to jsem, no dobrý no. Oh shit, ta věc jde za mnou. Ta věc jde za mnou, já jdu pryč. Jdu pryč. Ta věc mi pronásleduje. OK, já jsem myslel, že jsem uniknul, ale asi ne. Holy shit, ta věc jde za mnou. Co budu dělat, kam půjdu? Kam půjdu. Já se schovám do podzemí někde. Oh, ta věc je tu. OK, vidím tě. Jdu pryč, já ji uteču. Já myslím, že jsem rychlejší, když ještě já myslím, že mě ještě nechasuje úplně. Myslím, že teď jenom tak volkuje za mnou. Dobrý, není za mnou, myslím, že jsem to umutek. OK, ta věc je za mnou. Dobrý, já se prostě schovám do lesa. Já nevím, co budu dělat. Kde je ta věc? Ta věc je hned za mnou. OK. Já nevím, co budu dělat, já upřímně nevím, co budu dělat. Já tomu nikdy neuteču, já ty věci nikdy neuteču. Oh shit, ona se přibližuje. Já jdu tudy. Ne. OK, už se to rozběhlo. Oh shit. Oh shit. OK. Ta věc je hned za mnou, Oh shit, OK. Proč nemůžu běžet? Proč nemůžu běžet? Proč nemůžu běžet?